Křesťané po celém světě se scházejí, protože v tento den, brzy ráno, první den po sobotě, Ježíš Kristus vpravdě vstal z mrtvých. A my uslyšíme ve druhém čtení z 15. kapitoly listu Korinťanům, což je podle biblistů nejstarší písemná zmínka o Ježíšově vzkříšení, uslyšíme diskurs o vzkříšení od toho, který církev a křesťany pronásledoval a věznil. A nakonec sám uviděl Pána. Přátelé, otázka pro nás. Jsme lidmi vzkříšení, nebo následujeme Ježíše jenom jako nějaký morální vzor, plníme nějaké předpisy, přikázání? A nebo skutečně vyznáváme svým životem: Ježíš Kristus vpravdě vstal z mrtvých. My jsme uvěřili těm, kteří viděli, slyšeli, čeho se vlastníma rukama dotýkali a za co dali svůj život, za pravdu o Ježíšově vzkříšení. Dali svůj život. A jak říká apoštol Pavel, dřívější rabi Šavel, teď musíme žít tedy novým životem. Vstal-li Ježíš Kristus z mrtvých, pokud už smrt a utrpení nemají poslední slovo, ba naopak mohou se stát nástrojem lásky, připojit se ke Kristově oběti.